Čauky mňauky, ohejky lidi, já jsem Dýřik96 a vítám vás u dalšího videjka. No a tohle se nebude žádný gameplay, ale bude to pouze tutoriál. Jak vidíte, nacházíme se ve hře Call of Duty Black Ops 2 v multiplayeru. A dnešní tutoriál bude o tom, jak si v této hře nastavit FOV, aka zorné pole. Jak víte, v Modern Warfare 3 jste si museli stahovat prostě takový programek a tam si to nastavit a až pak zapnout hru. Ale úžasné na této hře je, že to máte rovnou v option, takže pokud si budete chtít nastavit FOV, tak dáte option, sightings a tady to vidíte file of view a tady vidíte 90. Já už to mám nastavené na 90, minimální je 65, jako v Modern Warfare 3, myslím. A takhle můžete jednoduše prostě myší jet a dát si to na 90. Opravdu, já jsem to celou dobu měl nastavené na 60. Včera jsem si to hodil na těch 90 a první hra byla asi 31 na 10, takže fakt mě se hraje o hodně líp, když to mám nastavené na těch 90, takže doporučuju si to nastavit na těch 90. Takže ještě jednou, prostě jste takhle v menu, dáte option, sightings a tady to máte fight of view, tady takhle, jo? Ne v advent, prostě tady. Jo, takže to by bylo pro tento tutoriál všechno, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a komentík a já se na vás těším u dalšího videa, takže čau.